Jdeme! Jdeme! Rychle! Kdy pak jsme to včera skončili? Půjdeme asi do nějaké zase tady té části kanálu a respektive musíme si zprovoznit ten, ne ten výtah, ale nějakou tu plošinu a čo si tak. Joj. Tak, takže tenhle máme a tenhle nemáme zatím, tak ho jdem zprovoznit. Doufám. Řídící místnost, ano. Jdem do řídící místnosti. Tak. Ha, to by došla šťáva zase. Jak si to představuješ? Nebývá tady náhodou někde taky zahrabaný petrolej? Řiď, ať jedeš lip? Přesně. Řídící místnost. Není. Bude někde. Vevnitř nebo tak. Nothing here. Dobře. Dobrý den. Trubka. Dobrá. Jak to, že to není žádná poznámka? Jak si to představují? Tak, ty trubky budeme dávat vlastně v nějaké té úplně jiné místnosti. Myslím, že možná snad i tady za dveřmi. A tady naproti jest taky pěkný bordel. Další trubka. Co to bylo za zvuk? To jsem asi byla já. Je ve hře uklidová místnost pro uklízečku? Obávám se, že ne. Počkej, to není čitelné? Aha. Možná to není zatím čitelné. Tady se zvedaly nějaké ty závaží. Tak to pozvedáme. Tady nic, dobře. A teď nevím, jestli musím v nějaké místnosti dřív. To je asi jedno, že? Aha. Zaseklo se to! Na WC bude určitě koště v rohu. Tak jasně, že potřebuji něco na prošťouknutí. Aha, to bylo dobré zrovna. Možná trošku níž s tím půjdu. Nevím, jestli to moc nebo málo. Jo. Akorát. Bylo to akorát. A teď už můžu tady s tím hejbat nebo ne? Jo, to se totiž asi... Jo, tady je to správně, jo, dobrý, to jsme měli udělat zrcadlově, nevadí. Když nás na to upozornili zvukově, tak super. Tak, a jsem já tohle schopen otvorit? Nesviť? Jo, jsem. Akorát to potřebuju těma krabicema nějak tady si podložit. Tak. Stůj. Stůj a ne to, nerozpadni se. Páky, další trubka. Chci si je sem nanosím asi. Šup. Půjdeš koště. Já už klíče uklízečkám nedávám. Řekl jsem, opatrujte ho jako oko v hlavě a mají je u sebe v kukani. Jaj. Dobré, no. Tak, šup. Projde to, aniž bych si zhodila ty krabice. Come on. Ne. A ještě jednu. Pokud jich tu není víc. Tak, super. Asi to do středu místnosti. Proč jsou tady ty kameny? Budu něco ještě někde zhazovat, nebo? To si nepamatuju. Tak, a co bylo tady teda? Tady nic není. ADHD, průchod zase, už to začíná.
Ajeje. A dobrý. Tam je pochodeň, proč tam je pochodeň? Jen tak. Dobře. Průvan samej. Čau, pajško. Tak. Aha. Zaseklo se to v této pozici. Oh no, musím to číst já. Stroj. 13. ledna 1799. Práce, kterou jsem vynaložil pro sestrojení tohodle stroje, je nepřekonatelná. Myšlenka, že celá generace lidí zmizela od doby, co jsem se poprvé pokusil o rekonstrukci podle modelu, je nejvíce vyčerpávající. Hranice tohoto světa udělala mou práci neuvěřitelně složitou. Nutilo mě to postavit tu věc alespoň 100x větší, než byla ta chabá pomůcka modelu. Není třeba se zmiňovat o toku skroceného světla, hrubě vyměněného za vytlačenou páru mířící strubek a turbín. Uhání mě to k myšlence na to, co si o mém monstru mohl říkat tvůrce. Tam, kde pracoval se zvětšujícím se sklem, k opatrnému slepení všech částí jsem postavil 5 mužů, aby stavěli věž ze železa v naději, že nalezneme alespoň nějaký náznak síly z přívěšku cestovatele. Přívěšek cestovatele? Ten musel být drahej. Aha, já to věděla. Není tady Tinderbox za schodama? Není. Potřeboval bych tak 10 minut, abych ten text analyzoval. V pořádku. Jako, mě tam fakt nejvíc překáží diakritika a to, že je ten font maličko rozmazaný, rozpixelkovaný, mi taky nedělá úplně dobře na oči, no. Ale co naděláme? Hold, tohle trošku zestárlo. Zrovna. A. Dřevěná klika. Já to mám jako tendenci to tady prolézat, ale tady fakt nic není. A stejně tu zase příští průchod jako půjdu. No. Neponaučitelná repulsivka. Tak. Teď nevím, kde byly nahoře, kde dole. Já spíš asi se budu... Nevím, jestli se budeme tady orientovat. No, spíš podle pohybu. Tak. A je to špatně? Tak to dáme obráceně. A pak se půjdu podívat. Neprosto logický přístup ženy. Tak ano, to už je správně. Nevadí. Co s tou klikou chceš dělat? Nejspíš... Jsi to ty, Danieli? Oh no. Co to děláš? Klikatit? Klikatit nebo klíčit budeme s klikou, ha? Ha? Tak. Co zde? Zde budeme dávat trubky. No, dobře. Hledám něco schovaného, jako, ale asi zbytečně. Tady ty fejkový truhly, které nejdou otvírat, taky nejsou úplně příjemný. No nic, dobrý. Já mám pocit, že máme málo těch trubek, ne? Já mám jako, že 3. Neměli se tu dávat 4. Teď nevím, ale zkusíme. Prosím tě, nedělej krávoviny. Myslím si, že to máme špatně. Nevadí. Pojď. To bych chtěl ještě jednu asi. Tady odtud nečornu? Nějakou. A nebo mě vlastně zajímá... Jo, takže tahle ta strana, už to vidím. Tak tu si zase puč. Tak. A už se to točí...
A teď si představte, že byste v téhle pasáži měli zaprdelý to strašidlo. No, to se právě bojím, že v tom bankru bude, že budeš muset řešit nějakou logickou hádanku a půjde po tobě tam ta potvora, jako, ale možná fakt se to bude odvíjet hodně od toho, jak se budeš chovat v té hře a když prostě budeš v klidu a nebudeš dělat bordel zbytečně, tak třeba to budeš mít klidnější. Uvidíme, no. Uvidíme. Tam ta zpráva, no ta fakt nejde číst, jdeme. Tak, už to jede, ale úplně to nedojede, že? Tak teď jdem házet ty cihličky, co jsem si včera popletla. No šup. Mám nějakou velkou. Možná ty kameny budou lepší, ty nebudou tak klouzat. Ty šutry vem. Doufám teda. Hop. Jako třeba stačí jeden, já nevím, ale radši toho vezmu víc. To by bylo třeba užitečné, kdybych si pamatovala zrovna, ale bohužel. Aha, jo, fakt stačí jedna, dobře. Už budu vědět, to si jenom myslím, za 3 roky to budu zase zkoušet prostě. S 3 ze 4. Začíná jít do tuhýho. Vidíš, Danieli? Ustoupilo to. Aha. Co? Ten stín. Jo. Určitě. Prozatím. Pojď, tomu nevěřím. Tu věc někam, kde budeme mít chvíli klid. Aha. Oh no. Došla šťáva. Dobře. A kam vlastně? Pořád rovně dál po chodbě, do márnice. A já jdu sem, až vrti na to. Jsou tady další mrtví. Vedl jsi dobře, Danieli. Pojď, půjdeme dál. Danieli, vedl jsi dobře. Nezlob. Tohle je amnéska. Slyšíš mě? Ne. Změnil jsi názor? Já nedýchám. Odmítám. Vypuknutí moru. Podivná úmrtí okolo služebníků a vězňů byly nakonec vyřešeny. Ptáčku, já to chci přečíst, můžu? Byly nakonec vyřešeny. Vypadalo to, že od té doby, co je kanál ve stoce otevřený pro přepravu, je zamořený výjimečně jedovatou, plísňovitou houbou. Vypadá to, že oběti trpěly vždy extrémně rychlým výbuchem nevolnosti, postihujícím celé tělo. Trošku si to upravíme. Výborně, chlapci, tak si povídejte. Někteří z mých lidí, včetně mě, jsou ušetřeny touto kalamitou. Ale je jasné, že to mrzačí můj další pokrok. Vězni umírají rychle a jejich kontaminovaná krev postrádá energii, kterou hledám. Měl bych i hned začít pracovat na vakcíně. To budem potřebovat, ano. Tak. Dobrý den. Můžu si šáhnout, Olek? Tělo je stále stuhlé, jo, jo, jo. Aha, penis! Výborně. Mrtvola v márnici je pouze tak den stará. Jak to víš? Ty oplýváš těmito informacemi? Asi jo. Uhni židle. Taky si šáhnem. Zkušební.
mám problém s tím fontem a až budem hrát Machine for Pigs, tak budu taky remcet strašně nad tím fontem, jo. No nic. Zkušební vakcíny. Vakcína přizpůsobující mé muže k práci v plísně zamořených stokách je konečně spolehlivá. Na neštěstí jenom u pár služebných byly zpozorovány potíže s vedlejšími účinky. Bohužel zemřeli. Aha. Pravděpodobně jich budu muset vytvořit víc, abych mohl pokračovat na experimentech. Poznamenej si, že injekce s naočkovanou krví bude fungovat jako štít dost dlouho, abys mohl projít stokou bez jakéhokoliv strachu z infekce. Je to dobré pro přepravu vězňů. Výborně. Tak kde mám svého vězně? Bojím se o Daniela kvůli jeho bezstarostnosti. Je poskvrněný přibližujícími se stíny. Nebude schopný projít branou. Bude smířený s takovýmto koncem? Lásko, viděl jsem v něm zlo. Jak bych mu mohl věřit? Jaká to krutá ironie. Udělal jsem mu přesně to, co Agrippa udělal mně. Ježišmarja. Čo jsi zlekl? Dobrý? Oh no. Tam půjdu až za chvilku. Já asi půjdu za chvilku všude, ano. Ten, jo, tady není žádný klíč, já myslím, že jo. No. Já mám i nádobku, aha. Já mám jehlu, tohle, a teď si nepamatuju, jestli ještě něco jiného bude muset zařizovat. Zkus to. Něco tomu chybí, já si taky myslím. Můžeš to zkombinovat? S páchou? Asi ne. Už se nám to zase vrací. Jejda. Tady mají vecpané dva. No. Trošku masakr. Kytička. Kam se snažil doplazit? Normálně nám z toho zvoní v uších. Teď bude ta humáč scéna, no těch bude víc asi, já už si to úplně taky nepamatuju. Nebudeš na ně šahat, jo? Jejda. Já si myslím, že jsem měla jít rovně a tohle se bude řešit až později, ale... Jo, a spouštět a bude to i jako interaktivní nebo reaktivní. Já ještě zkusím si ještě tady navštívit druhou stranu. Au. Cože? Co se stalo? Proč jsou všichni mrtví? Kde to jsem? Co se to děje? Pomoc! Pomozte mi někdo! No. Tak tomu už nikdo nepomohl. A, jasně. A ještě tohle bych si vzala, prosím. Dva. Už 3 dny! To je směšný! Proč by někdo chodil do téhle místnosti? Proč ne? Hej! Pomozte mi někdo! Pardon. To bylo znesvěcení. Jsi tu úplně sám? Pomoc! Pomoc! Jsem tak unavený. Když usnu, probudím se z téhle strašné noční můry. Možná. Když ne, modlím se, aby si Bůh vzal mou duši ve spánku. No. Ty si koupeš? No dobře. Morgan se z toho musel vykoupat. Je mrtvá. Kdo je zas mrtvý? Všichni jsou mrtví. Přesně, ty, přesně. Je kunavený. To není dobrý. Tak, s kombinem s jehlou a jdem si napíchnout kamaráda nejspíš. Ne? Jo,
Jo, takhle rozumím, takže já mu to musím... Nebo ne? Nebo to mám ještě zkombinovat? Ne, to je blbost, že? To nepronikne lebkou, no já vím. Takže vyvrtáme, ale to není navrtání tohle. Počkej, jo, tohle je navrtání, už to vidím. Fujky! Dobré, no. Jo, ty ještě se ten vrták rozbil, no. Pš, ticho. A je, je. No, takže. My jsme si to vlastně na, jako píchli přímo z té jeho hlavy, že jo, skrz tu jehlu, aby jsme měli protilátky na ten jed, takže úplně jako bombička. A má se tady teda něco spustit, nebo ne? Ať se tady neflákáme zbytečně. Takové ty mučící nástroje a tak to je až jinde, že? Jakože to není tady, to bude ještě níž, mám pocit. Fakt to není nějaký vzkaz nebo něco? Já myslím, že ne. Kurník. Jdeme. Co teď, vole? Já teď nevím, jestli máme jako zdrhat, nebo... Já ho snažím se uklidnit, ale moc to nejde. Dej si tohle. To ti vlastně nepomůže, to je na to fyzické zdraví, ne na duševní. Oh no. Dobrý, on rozbíjí ty druhý dveře. Jdeme! Jdeme! Rychle! Kudy, nudy, tudy dveře. Dobrý, to v pořádku. Je. Chlapče, trošku se dej dohromady, ale. No tohle se nedá dívat. Když to světlo nahoře, to bude dobré. To bude dobrý. Ježiš, ožralej. Pojď. Jaj, pardon. Hluboce se vám omluvuji. Jdem si tam někde najít zdroj světla. Nebo vzdechnem. Pěkně se nám motá šiška. Ne, že ne. Jdem do stok. Výborně. Už vím, co to je za stoky. Ty se zase mnou urve, ne? Mám pocit, nebo si to pletu? O. No jo. To není kámoš. Neboj, to bude dobré. Tak. Tady něco někde bývá v nějaké urvané trubce. Jo. Už tomu zase začíná šplouchat na maják. Tak. Dobře. Není tu nic pod tou... Hej, stačí. Co tam je za tím šutrem? Jo, tady je to totiž zlomené. Tady ma to nepůjde, kamaráde.
Potěž koště. Nice. Tady je toho dost. Tak já si zase úplně nepamatuju, jaký ten převod tady mám nastavit, nebo jak. Je tu někde něco schovanýho. Nevypadá to. Houbičky. Jsem trošku zrychlila, že? Logicky. To jsem nechtěla. Ty jsi tady měl něco někde. Dvě páky řídí ten hlučný stroj. Ano. Já vím. Jdeme si, je tohle ta ideální rychlost. On tam bude, že jo? Kam já se pak zašiju? Já si zaběhnu, no sem ne úplně. Sem taky ne. Tak mám jít jako tady pod ty trup... No asi to zkusím, no. K těm houbičkám, no. Co víc si přát? Repu tady není. A Daniel taky ne. Dobré. Asi dobré. Že ty stoky mi taky dost jako naháněly hrůzu, no. Tohle bude muset teda zaseknout něčím. Ještě mrknem sem. Ajajaj, nelíbí se mu to. Tomuto místu. Jo, tady je kus trubky. Ten si počím. Šikovnej. Tak. Bre. Napsal jsi teda něco, nebo co? To je hrozný s ním. To bylo spíš save, než že by se něco zapsal. Co se to děje? Co to děláš? Pust mě! Nech mě, prosím! Nikdo se nikdy nevrátil! Výborně! Skrč se, blbečku! Nikdo se nikdy nevrátil, my už se možná taky nevrátíme, jdeme. Nemožné je tady, je nemožné tudy projít. Jedna z mřížových bran vypadá slabší než ty ostatní. Já souhlasím. Jejda. Sváča. Další sváča. Ruku na to. Uj. Danieli. Ano. Okamžitě se otoč. Stín je ti v patách. Uj. Pardon, tak moment. Hned to s ním vyřeším. Dobré.
Tohle je povedený hnusáček jinak. Oh. Pardon. Už jde? Nebo jak je to s ním? Já teď nevím, kde on mě jako nezaregistruje, ale to blbý. Já se zaregistruje všude. Kukenzi? Už jde? Nebo nejde? Nemám být spíš tady? Já nevím. Ajajaj. Už se nám tu dobývá. A on odchází. To je pozitivní. Tohle svinstvo už není tak pozitivní. Tak čau brachu. Tady si hačni. Každopádně nám to otevřel, takže to je pozitivní. Takový krasavec, ano. Já teď nevím nikdy, kudy on chodí, ale myslím, že odtud, ne? Zleva přijde. Jdu sem. Nebo chodí tam a zpátky. Jdi do Číči. Já tam mám potřebu projít. Tam běduje. Já na něho nemůžu koukat dlouho. Jde mu tam něco hodit, ale já asi nemám co. Jo, hele. Jo, mám. Nic. Moc daleko. Možná když to hodím za něho, což určitě tak daleko nedoletí. Jo, on čel do háje. Jak je to možné? Pytel. Dobré. Mě zajímalo, jestli až odsud vylezem, budem chodit v těch mokrých botách. To musí být fakt příjemný, no. To teda. Aj. Tak, výborně. Žebřík se rozbil při stoupání. Už není možné slézt zpět dolů. Potěšující zpráva. Se nějaký sutiny. Tady je krev, tam určitě půjdu, ty kokos. Aha. Neustoupí to, wow. Ahoj, daku. Tak, úplně si nejsem vědoma, kudy má vlastně máme jít.
Ale máme hodně tinderboxů, tak je použijem. Takzvaně neuklidněnou. Jo, tady mapu jdem dolů, tak tam ještě nejdu. A ta druhá strana je co? Páka. Páka pod schodami. Dvě páky. Kolik mám oleje? Dobrý, doplnilo se nám. 9. srpna 1839. Neustále se potím a celý se chvěju. Ochranný rituál nejspíš nevymyslela zrovna příčetná mysl. Ani jsem netušil, že hradní kopky stále slouží svému účelu. Alexandr přikázal svým sluhům, aby přivedli jednoho ze zdejších vězňů. Jak jsem se dozvěděl, vraha. Všechno potřebné už baron připravil, ale vysvětloval mi, že aby měl rituál ten správný efekt, musím ho provést já sám. Stín se dá svést z cesty jen prolitím krve někoho jiného. Když toho muže zabijeme, mohlo by nám to poskytnout drahocenný čas. A budeme taky vrahem. Co s tím zmůžu? Mám protestovat? Myslím, že to nemá smysl. Alexandr tvrdí, že je to nutné. Ježíš, ty jsi tak mokrý, život. Že nemůžeš lítat. Myslím, že proti tomu nemůžu nic namítat. Ahoj, Zuzi. Jen blbně, Morgan, jen blbně. Ale doletěl k Olegovi, bude tam schnout asi. Tak. Nefunguje to, něco musí být špatně s mechanikou. Pořešíme. Věřte mi, já jsem inženýr. A tady nemůžu ničím to vymrcat, že? Ne. Kut. A tady je to zasypaný, tak to zavřem. Abych to pak mohla zas otvírat ze zvědavostí, jako teda tak, jak to je. Můžu tam nebo ne? Už jsem tam byla. Tak. Jak se jinak máte takhle při sobotě? Můžeme si to tady zapálit, proč ne? Nic tu není? Asi ne. Agrippo, potřebuji, abys zůstal vzhůru. Cítíš tu injekci? Ne, necítím nic. Alexandře? Ano? Brzy se nebudu moci hýbat, že? O svůj život se nemusíš bát. O tom nepochybuji, ale bude stát za to jej žít. To nám musíš říct teprv. S odstupem času. Laboratoř. Prosím tě, neblázni, mokrá slepice. Co blbneš? Tě musím příště zavřít. Ahoj, Jakome. Ano, ano, když nám bude vycházet ta nová, tak nemohla jsem si odpustit zavzpomínat na tu krásnou starou legendární amnésku. Jdem. A koho pak to tady máme? Pomoz mi. Pohni tou páčkou. Prosím. Not yet. Pohni tou páčkou. Já furt, prosím tě. Pomoz mi. Nemůžu. Tak. Snad jsou ty ozubená kolce. Nahozená. Já se teď prosím. Úplně
úplně si teď nepamatuju, jak když to udělám, tak ho otrávím a umře, anebo vlastně to musíme udělat... To musíme udělat stejně, ne? Protože... Koni tou páčkou. Přestaň to opakovat, protože si vezmem Agrippovu hlavu, pokud se nepletu sebou. Což je docela uchylný. Kdy má být ta nová? 23.5. teďka. V úterý to bude s tím, že už to nějak to mělo být na konci dubna, pak to mělo snad 16. května, takže nějak, nebo 18. Nějak to prostě furt odkládali, přesunovali a teď už snad by to opravdu mělo klapnout, protože to všude vyvěšujou jako oficiální věc, takže už se to hádám nespozdí, doufám. Myslím, že už tolik nezbývá, jsme u konce, ne? Jo. No, jdu mu s tím zatočit asi, no. Já teď nevím, je tohle ten rozhodnutí nebo není? Kdo si to pamatuje, jak to funguje? Pomoz mi. Ty ale mi lezeš na nervy, fakt. Vedle mě. Já ještě mrknu tam. Tady to není moc pěkný. Mám pocit, že toto je částečně dobrovolné a ovlivňuje to konec. Já si taky právě myslím, ale úplně si nepamatuju už jak. Protože jinak na konci máš, že jo, ještě jako furt, na konci ještě máš volbu. Vlastně, že buď ho to nějak myslím necháš dokonat, nebo mu to zbortíš vlastně, nebo to bortíš vždycky, já už taky pořádně nevím. A pak do toho zasahuje nějak on. Agrippa tady. Nezasekávej se na schodech. Sváča. Teď ne, jestli na mě vyběhne tady od někud někdo. Možná to brzy zjistíme. Znám to. Pomínka. Už jsem tu byl. Znám tuhle chuť damašské růže, která zahaluje pravdu v nejasném oparu. Možná vymazali stopy z mé paměti, ale moje tělo si pamatuje. Tyhle řezné rány vypovídají o mnohém, i když moje mysl stále mlčí. Oni se vrátí. Uh-huh. Oni se vrátí. Tenhle má taky dobrý hlas, ale no. Aha, to je jenom lékačka, dobře. Chce někdo jablčko? Možná bych tentokrát do toho Agrippu nemontovala. Nebudem ho řešit vůbec. Budem ho ignorovat. Nebudem mu tam točit páčkou. Prostě jdem. Oh no. To bude dobrý. Jaká červená záře tam. Ty kokos. Nepěkně se nám to vrací. Asi mě hra vyslyšela, že Agrippovi nevyhovíme, to není úplně ideální, no. A tady podle mě ještě nejde jít, je to tak? Jo, jde. Ono už jde jít k oltáři tady, aha. A přitom ten mechanismus jsem nedodělala. Já nahoru půjdu ještě zmáčknout ty páky asi, anebo teď si úplně nepamatuju, kam nás tohle dovede. Jdem se podívat. Nemusíš svítit. Je oblečená celá v modrém. Je v modrém? Já už vím, kde jsme. Tady máme společnost. Tady ma to nepůjde. A já jo. Nebývá tu nějaká lahvička? Ne tady.
Dobrý, tak tady se teprve vrátíme, jdem pořešit ten mechanismus. Já vím, že se jako možná zbytečně někde vracím nebo tak, ale úplně si nepamatuju souvislosti už. Tyto celý jsou určeny vězňům, kteří se léčí. Ty, pro které pošliš, skončí tady. Nezapomeň, že samotné vězení funguje jako taková příprava k fázi popravy, takže nic neuspěchej. Uh-huh. Nevyváděj ven nikoho dřív, než bude připraven. No pěkný. Dobře. Z křeky z mučících komor se šíří těmi trubkami. Nemůžeš projít? Nebo co se ti děje? Kde byly páky? Tady? Teď už by to mělo fungovat, když jsme tam nahodili ozubené kolco. Hej, počuvaj ma. Nahoru, ano. Taky prosím tě nahoru. Ne, teď fakt nevím. Danieli, zašel jsi příliš daleko. Musím tě zastavit. Ajajaj. Už tě nemohu pustit dál. A je to tady. Když enemáka nejde zastřelit, tak nevím, co bych dělal ve hře. No zdrhal. Zdrhal. Ber nohy na ramena. Já vím, že ještě tohle jako se má otevřít. A teď nevím, jestli to jako otevřu já sama, anebo se na mě někdo vyběhne, ne? Z těch dveří na mě, se myslím. Jdeme. Sorry, Agrippo. Vedle mě? Ne. Neexistuje. Tak. Jo, tady budem to masíčko. Řešit, já vím. Takže tohle až potom. Já vím, že si tady dosvěcím zbytečně, ale... Aha. Aha, už vím, kde jsme. Velké točené schodiště a ještě teda mě zajímá, kam vede ta druhá strana. Nebo můžu to jako udělat rovnou? Já si teď nejsem vědoma toho, jestli mi to stačí tam jako přivázat, anebo potřebuju ještě nějakou nádobu na to. Jo, stačí to přivázat, dobře. Sice Daniel neví, proč by to dělal, ale uděláme to. Něco tahá za provaz. Nejde nic vidět, bohužel. A bude vidět kůstka. Vezmeme si ožranou kost. Máme zbytky. Dobrá práce, Danieli. Vybaření ve studni. Ahoj, Petře. Ne, nezabíjej. Koho? Dobrý den. Au. Rožnem si tady. A už šetři, jo, ty tinderboxátka, prosím tě. Tady máš zrovna jeden. Tady taky. Nějaký sutiny se tam sypou. Tady nic, tam se můžu schovat eventuálně. Laudánům. Nic tam není? Není. Agrippa. Avajer, ok, takže se o nich něco dozvíme.
Vajar na mě křičí z druhé strany. Věřil jsem mu z důvodu, že se pro mě namáhá a že je stále u mě díky Agrippovi. Jak jen se mi může, tak osvícený muž, ukazující tak málo soucitu sedící v křesle moci, hnusit. Nemohl jsem se oddělit od Agrippa takového, jakým je. Po celá staletí je mým jediným odkazem do světa za námi. Já myslím, že to je jako jediný odkaz světu, jo, ale fakt nevím, když tak mě opravte klidně. Vajr chce, aby zkusil vše, co umí k tomu, aby mě vysvobodil z mého utrpení. Nejdřív mě potřebuje k tomu, abych mu dodal Agrippa. Kdyby tak mohl garantovat úspěch, byl bych mu velmi zavázán, ale když jsem jeho součástí, možná by byl můj návrat odmítnut. Vím, čeho jsou schopni. Viděl jsem jejich podvody. Optimismus je nejvíce beznadějný pocit, ale musím se ho držet. Měl bych se připravit pro jeho propuštění. Pro vypuštění Agrippa, aniž by umřel, mi Vajra řekl, abych mu dal napít lektvaru vyrobeného z paralyzéru, životní síly a tamperu. Ano, a tamperu. Tak já možná vůbec vlastně teďka tu kost řešit nemusím, ne? To je všechno pro toho Agrippu, si myslím. Takže to teoreticky můžeme přeskočit. Jedovatá houba by mohla fungovat dobře jako paralyzér. Paralyzetr? Dobře. Jestliže najdu uvnitř žlázu z většího druhu. Kněžiště vypadalo mít úrodnou zem pro tento druh. Pak bych mohl být tedy schopen vyloudit její obsah s vhodným nástrojem. Životní síla a tampon. Výborně. Životní síla může být vytažena jako obvykle z krve agonii postižených lidí. Potřebuji zdestilovat jen velké množství. Jen velké množství? Není to oxymoron trošku? Pamatuj, musíš ji získat zatím, co bude další lekce mučení. Dostat tamptr se ukáže asi jako nejvíce složitý. Nemyslím si, že to v tomto světě vůbec existuje. Vypadá špatně psát toto slovo tímto písmem. What the fuck? nevím. Asi spíš vypadá špatně. Vypadá to špatně, prostě celý je to špatný. Věřím tomu, že je to majetek tajemství ve vodě obývající... Hej, jako to je čím dál horší ten překlad. Co se tady děje? Můžeme jenom pomoct. Musím napsat Vejrovi adresu, než mě začne řádně zásobovat. Také ho pořádně připravím na dostatečné množství. Asi spíš tu adresu a ten sklad do něj celé. Velmi se omlouvám... Náš hlavní hrdina to nečte, on by to určitě formuloval líp ve svém dabingu, ale to se teďka prostě neděje. Překladatel byl už unavený, no ale tak nemá to dělat na jeden zátah, no. Ten překlad má hráči do pomoci navodit pocit zoufalství a beznaděje. Aha, tak to je dobře odvedená práce. Jaj. Zatímco se na dvoře řádu Černého orla politici mezi sebou handrkovali, já seděl tiše na svém místě. Černý orel zvracel? Opravdu. Jejich politiku na každého kolem sebe. Kolem. Zatímco jsem tiše seděl na místě, záměrně zapomenutém. Jeden čas si mě někteří začali až moc všímat, zatímco se tiše kryli, aby znovu přišli ke smyslům. Všichni věděli, že jsem jeden a ten samý Alexandr, který pomohl jejich otcům a praotcům k nalezení tohoto úžasného řádu. Viděl jsem, jak převzali svým otcům místa a i ti také zestárli a smetli je čas. Zatímco jsem zůstával stejný. Neposkvrněn časem, byl jsem poznamenán bolestivou úzkostí. Také jsem teďka malinko zasažena bolestivou úzkostí z těchto textů. Opravdu se pokusím najít pak jiný překlad někdy, ale moc tomu nefandím. Ani sobě, teda definitivně. Jo, tady to kněžiště. A tak musím já to opravdu jako dělat? Asi musím, abych to jako vůbec všechno zprovoznila. No, tak jdeme. Jdem do kněžiště. Jo, to je taková ta velká, ta ne? Je to ten velký prostor hnusný. Nebo to je ještě něco jiného možná? Tam to bude na konci, si myslím. Dobrý den, jsem tady správně. Kdo pak je náš dnešní pacient?
Tady taky budeš, Vanda. Já tam chodil jak jantár. Ne, však tam, než se člověk rozkouká. Jak vychovaně zavřela dveře. Já se snažím, protože nikdy nevíš, co na tebe vyběhne. Au. 15. srpna 1839. Tak dubna nebo srpna? Ochranná krapa znamení vyprává. Doháje. Stín je na obzoru a jeho křik maří mé činy. To, že se lišil červen s červencem, chápu, ale duben a srpen. Rychle, není času na zbyt. Musíš zabít dalšího. Alexandr vytahuje nůž. Chce, abych řezal do masa. Nedělej to. Udělej to. Nedělej to. Je to vrah, Danieli. Nedělej to. Je to zlý, chladnokrevný zabiják. Já si musím. Pospěš si. Sebral jsem... Alexandře, dej mi čas. Musím se soustředit. Do prčic, já se tomu nevyhnu. Namaluj na těle ten obrazec a začni řezat. Řízni do masa a sleduj, jak vytéká krev. No tak dělej. Prosím, nic jsem neprovedl. Bé. Namaluj ten obrazec a řež podél čar. Namaluj obrazec, řež podél čar. Ten se v tom někdo vyšíval. Křičí ten muž. A teď spinkej. Udělal jsem správnou věc. A nepspinkej, pizdo. Jeden život za jiný. Slyš mě, strážče koule. To všechno jsem vykonal pro tebe. Přesně, za všechno může koule. Stáhni svůj stín z mého panství. To asi neklapne. Help. Alexandře, nemáme moc času. Cítím to. Musíme rychle jednat. Udělám cokoliv. To je solidní sadistický uchyl. Mhm. Souhlasím. Jo. No, tady nám visí pán. Tady taky. Nazdárek. Chceš kost? Já vím. Jdeme. Radši jdeme. Kněžiště, hlavní hala.